Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Na obrázku je nakreslena papírová stavebnice domečku. Který z domečků bychom dokázali sestavit ze stavebnice? Takže tady je to taková síť toho domečku rozložená a když to slepíme, tak dostaneme jeden z těchto těch tří domečků. Tak se podívám na možnost A. Tady na té Velké stěně, vidím velké okno a dveře. Tady na tom plánku, okno je zde, ale dveře jsou na té menší straně, na té čelní, tady chybí. Takže n -n, tento domeček zji... ne, ten nesestavíme. Tadle. Tady, ano, tohle odpovídá i ta boční stěna. Dobře, tak B by bylo, uvidíme, jestli tady nejsou náhodou dvě možnosti. Protože tady, ale pozor, tady ta prázdná a nahoře, tady ve štítě něco je a tady na tom plánku není. Takže opravdu to B. A tohle se mi líbí. Tak to půjdeme ještě na interaktivní cvičení. Takže který domeček? Tak zase. Podívám se sem, to vidím tady. To je tahle ta stěna. A teďka tady je okénko a nad ním je ten kruh. Tady jsou dveře vepředu, takže tohle ne. A tady, tady by odpovídal, ale pozor, z téhle strany tady, je, tady okénko je a tady není. Takže ten prostřední je to tak. No a teďka krabice na čaj. No. Čaj, tady je nápis a nad tím nápisem tady se to liší. Těmi proužky je tady. A tohle, když takhle ohnu kolem dokola, tak to opravdu dostanu tady nahoru. Ale tady jsou ty proužky úzké. Tady je jenom jeden a tady jsou ty dva široké. Je to tady jakoby na třetiny. Mhm, výborně, jak jsem taky vybral správně. Bez vás tohle jsou zajímavé úlohy na stavebnice papírové, z kterých se potom něco dá sestavit.